Sonička, já se jmenuji Verča a vítám vás u nového videa. To je Loki sám. Vítám na mém kanále Život podle Verči, doufám, že si tady užíváte ty videa, čerpáte inspiraci, motivace a baví vás, takže vítám vás tady, pokud mě neznáte, tak já se teda jmenuji Verča a nevím, že se zajímám o zdravý životní styl, ale mám samozřejmě dva pejsky, školu, práci a přítele, takže určitě toho není málo, takže jsem jenom úplně normální holka, která prostě dělá, co jí baví. No, každopádně vás tady vítám. U mě to je takové spíš realistické. Já si myslím, že i estetika je důležitá, ale i to reálno občas je potřeba. Takže by bylo potřeba u nás uklidit dneska. Každopádně teď musím vyrazit na nechty. Včera se mi zlomil nehet. Chodím na nechty, na gelovky. K jedné paní, úžasné víčce, takže mě zachraňuje vždycky, když si urvu prst, nebo nehet teda. Protože já ne, že jsem nešikovná, ale asi trošku jsem tím pádem. Takže já razím na nechty za chvíli. Každopádně já si teďka jenom rychle dělám kafe. Zavolám mamči, protože zrovna mi to vyšlo tak, že mamka jede taky dneska na nechty. Což je úplně super, protože ona jde na pedikuru, tak já, že bych si zašla pravit ten malíček. Tak mě aspoň může vzít autem z domu, takže já jdu rychle zavolat, protože ona bude za chvilku vyrážet. A ještě si jdu udělat aspoň kafičko, takový start dne. A k tomu si ještě vlastně udělám nějakou ranní rutinku, ještě si mi pleť, dám si skincare. No a buď se najím teď a pokud nebudu mít teď nějak hlad, tak se najím až potom přijdu, protože nemám teďka hlad prostě. Takže jdem na to. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. Tak, teď nevím. Jsem si vzala kartáč. To nemusím mít tady v pracovním stole, protože to je jako sexy podprdu sportovní. Takže já mám odpoledne práci a teď jako já nevím, jestli mamka nebude chtít, ať jdu s ní. A ona si potřebuje někam zajet podívat. Tak, i když mi trochu narušuje pelány, teda. Tak i přesto, ale to nevadí, to zvládnem. Hlavně já budu ráda, že jsem s ní. Ale ještě dneska mi přijde jedna mega super věc. Teda budu doufat, že to bude mega super, takže držte palce. No a uvidíme, no. Mám jako to v plánu, že to, že to bude super. Takže se nechte překvapit. A já už jsem teda oblečená. Mám tady barel vody. Nebojte se, před kávou si vždycky dávám vodu. Hlavně já to mám tak, že vlastně já často spíš snídám ráno, ale tím, že jsem vstávala o 5:30 dneska, jak můj přítel do práce, tak jsem chtěla jako zajít na procházku, chtěla jsem si zacvičit a tak. No a teď budu ráda, když stihnu vyvenčit pejsky, protože musím si nechat projít ten nehet a ještě musím zajít koupit šuňu a tak, ale to se jako stihne.
Uvidím, jak dlouho budu na tom nechtu, protože já bývám jako 3 hodiny na nechtech. Z toho důvodu, že je to pracné, je to kvalitně udělané a hlavně je to pořádné, takže jsem za to šťastná, nemám žádné drápy, mám pěkné rovné nechtíky. Takže paráda, že se s tím musí pohrát, aby to vůbec vypadalo fakt tak, jako, tak jak má. Takže jako mě to, tohle mi vůbec nevadí, to tak nemyslím, jak to tady říkám. Jenom právě nevím, jak dlouho tam budu, takže to aspoň tak nějak stihnu. No a pak jdu do roboty. A jak jedu do práce, tak já potřebuji mít prostě sportovní podporu na sobě. Já v práci chodím furt, takže jsem ráda, že mám co dělat za prvé. Za druhé, musím ještě říct šéfce, že 31. musím jít na nechty, takže nemůžu jít na ranní, ale na odpolední, takže s ní musím ještě dneska domluvit. No a tak možná to zase nezapomenu, protože mi to už povedlo jednou. Každopádně, já jdu zavolat mamči, protože ona už je tady ve městě, si myslím, nebo tak nějak. Ona říkala, že mi zavolá, jak tady bude. Takže já si myslím, že by to tak za 5-10 minut už mohla být. Loknu si kávu a chtěla jsem říct, že si dávám kávu tak hoďku po vstanutí, dřív určitě ne. A to z jediného prostého důvodu, protože kortizol v krvi je stresový hormon, který vás donutí vstanout a máte ho hrozně zvýšený po ránu, jo. Takže ono to vůbec není dobré, to nějak jako přepalovat kofeinem hned z rána a tak. Ale fakt počkat hoďku a půl a potom aj už i ty jakoby ty hormony, co jsou, tak se sklidní během toho. Nejlepší je fakt udělat si nějakou pořádnou kvalitní rutinu, jo, prostě a potom si dát třeba to kafe, že to je super. Jo, puso. Loknu si kafe a jdem dál, jo? Jsi moc šikovný, že vydržíš, než panička všechno udělá. Za tím milunkem. Lovinku, řekneš nám něco? Řekneš nám něco do videa, miláčku? Lásko. Já vypnu to video, to nahrávání a on začne mluvit. On prostě na kameru se stydínka. Jednou se mi to podařilo natočit, tak jsem to všem ukazovala samozřejmě, protože to je jako závratný moment v mém životě, když já stihnu natočit ho, jak on diskutuje, jo. Protože on diskutuje furt, ale když já mluvím, tak on se tam kňučka a co to bylo, Lokisane? Děláš si ze mě srandu, že tam vykusáváš knoflíky z nové postele, drahé? Chceš spát na postýlce? Ty jeden. Tak se tady diskutuje u nás. Dobroš, já jedu vzít ven, než mi tady rozkouší celou postel. A potom razíme na ten nehet, takže já mám fakt krásné nechty a ten jsem si teda urvala, takže musíme to jít spravit, ať do práce mám pěkné nechty, protože já jako mám brigádu na pokladně a běhám sice po prodejně, ale na té pokladně jako jsem, takže tam to jde hodně vidět, tak trošku jako repre, že jo. Nebudu toho chodit s polamanýma nechtama. Dobro, sluníčka. Užijte si vlog, mějte krásný den a já valím. Sluníčka, já už jsem teda doma, byla jsem v práci, ale jako skočit jenom s mamčou, protože vlastně mám sekačku a ona chtěla se pojet na kalhoty, přitom je všechno jenom za 65 korun dneska. No nějaké do práce, jenom takové, aby to nějak nezničila právě nějaké drahé kalhoty, zbytečně něco pohodlného, ale nic tam už nebylo, je to takové přebrané, nevadí, nechty spravené, mám nejlepší nechtařku na světě, takže para duchem. No a jsem doma, jsem trochu unavená, natočila jsem, měla jsem rohlíček, mám ještě jeden, ale ten už jsem do sebe nenacpala. Každopádně začíná mi trochu hlad a už je 11:30, což jako čekám na balíček, který jako ne a ne dorazit, což mě teda trošičku jako znervozňuje. Ale rozhodla jsem se, že si půjdu dělat testy do autoškoly, zkusím kouknout na počítaček, jestli náhodou tam něco neseženu, protože mám celý chlupatý notebook. Hruza! Toto. Takže se jdu kouknout právě na to. Ještě uvažuju, že bych se stříhala jeden vlog, když mám čas, protože se mi moc... nechte se mi vařit dneska. Mám takovou náladu posledních pár dní. Už jsem taková... Nevím, co mi je. Asi potřebuji načerpat energii. Chtěla bych jít strašně na procházku velkou, ale doufám, že zítra mi to teda vyjde, nebo aspoň ve čtvrtek, ale zase se musím ještě učit na zkoušky, které mám příští týden ve středu a ve čtvrtek a prostě musím je dát.
Potřebuju to, potřebuji mít klid, potřebuji užít autoškolu, je to strašně hodně. Já chápu, že toho máte určitě jsou horší věci, je důležitější, ale každý máme ty své priority. Ale mojí prioritou jste i hlavně vy, takže i vám se vás nechci zanedbávat, což teda doufám, že nedělám. Určitě pokud byste měli nějakou chuť na něco u mě vidět, tak není problém, já si myslím, že bych to mohla natočit. Chystám pro vás trénink na zadek, protože mám, jakoby přijde mi, že s tím, jak cvičím, tak zadek je takový, jde tam, kam chci, aby šel, což je skvělé, takže určitě na vaše přání bude vyslyšeno, nebojte se, potřebuji na to jenom mít trochu víc času a prostoru, takže po zkouškovém by to mohlo být lepší, tak se nezlobte, že teďka jsou ty videa takové, jsou takové, jaké je mám běžně, jo? Takové, jaké opravdu jsou moje dny a nemám úplně moc čas plánovat jakoby dopředu toho, co bude, protože i dneska jsem měla naplánovaný i jídelníček a bohužel nevyšel, protože jsem chtěla být s tou mamkou na chvíli, když už byla tady, takže zase pro mě prioritní moje rodina samozřejmě, snažím se i takto. No, ale byli jsme mohli nout autíčko, mohli jste to vidět v minulém vlogu, kde jsme jeli pro nové auto, takže se určitě na něho běžte kouknout, pokud jste ho neviděli. Je to takový vlog i z oslavy narozenin od vlastně segry od Dajdy, tak. A uvidíme, no, já doufám, že už to všechno bude tak nějak super. Večer potom, jak přijdu ze školy, ještě musíme pouklízet gumy a takové věci, ale potom bych si chtěla zacvičit, takže držte palce, ať mám ještě energii si dneska zacvičit. Balíček, který by měl dorazit, doufám, že ho uvidíte v dnešním vlogu, jinak to vydržím a rozbalovačka bude ve čtvrtek. A rozbalíme si to spolu, protože to je taková jedna special věc, kterou jsem chtěla strašně dlouho a když už se mi něco pokazilo, tak budu ráda, když to teda klapne, tak držte palce. Ale jinak, doufám, že se bavíte u vlogu, je to takový povídací vlog spíš s váma dneska, něco jste viděli, i co jsem zažila, půjdu do práce teda. Udělám si toasty na oběd, takže dneska to bude takové úplně obyč, ale i přesto kvalitní jídlo, protože já miluju toasty, takže mi to vůbec nevadí. Potom ještě vlastně se s vámi chci pokecat trošičku o tom, jak teda je pro mě podstatné fakt jakoby začít dny. Protože když si neudělám rutinu ráno, neustelu, neumiju si zuby, neumiju si pléť, nenám si litr vody pomalu, ne, to je jenom obrazně. Jo, a nějak si nenastavím prostě ten chod, nepouklízím si svoje pracovní místo a tak, tak opravdu potom je to pro mě hrozně těžké ten den vůbec začít. Takže když tady tohleto už mám zmáknuté, dělám si třeba dneska jsem si snídaní vzala sebou, jak jste mohli vidět, najedla se teda u nechtařky, protože jsem čekala na mamču, než se jí dodělá. Že jí dodělá nechty, měla to za chvilinku, protože mamka si nechová jenom pak krátké nechty. Já to mám trošku na delší čas, protože mám dlouhé nechtíky, ale jako za tohleto si jako se vyplatí počkat. Určitě stojí se za to. No, já jdu teda myšičky si udělat test do autoškoly, jdu se na to podívat a věřím, že teda se zase jako přiblížím k tomu, aby to bylo co nejblíž, je to pro mě fakt důležité, máme auto, které nám stojí za barakem, máme ho tak super vydané, že ho vidím přímo tady z okna. Takže úplně jsem za to šťastná, je strašně krásné a můžu vám ho tady do prostřihu i potom tady do videa. Já se jako nemyslím to tak, že mu se chci chloubit. Jenom jsem teď hrozně šťastná z něho, mám strašného milunka, je to úplně moje miminko další, takže se o něho chci starat, protože je naše, není to jako o byt se taky staráme, samozřejmě, ale byt není náš, byt máme v nájmu a právě když se tady něco jakoby úplně pokazí, tak není to nějak akutní, tak se to prostě neopravuje zbytečně, se do toho nevráží peníze, protože ty penízky si je potřeba ušetřit anebo vložit někde jinde. Takže asi takhle. No a užívejte si teda vlog. Já jdu teda na to a musím se trošku poučit, musím trošičku zapracovat na sobě, udělat si ještě lepší rozvrh, než mám to-do listy. A teď to je podstatné, tady tyhle ty dva týdny jsou fakt hodně důležité, takže mi držte palce a jdu na to. Living life, every day, late at night, not okay, all I want.
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and happy. Mau, ke milunka. Omlouvám se za vsuvku, protože já jsem řekla, že ještě potřebuji natočit klip. Já jsem teď přišla teda domů ze školy, z práce. A jsem strašně unavená, ale potřebovala bych se ještě zacvičit, takže mi držte všechny palce, co máte. Mám balíček, bude unboxing. Krásná práce, na tohle jsme čekali. Takže určitě jsem ráda, že jste se dokoukali až sem. No a my teďka jdem vytáhnout gumy z auta a schovat je do sklepa, takže vám aspoň ukážu, jaké máme teda autíčko, ještě i tady v tomhletom vlogu, takže jdem za autíčkem a potom musíme jít cvičit, protože jinak to nechám zítra na ráno, protože držte mi palce, abych to ještě zvládla. Ale jdem na to, jdem to udělat, pak si jdem udělat nějaké jídlo. Já mám ještě rohlík z té snídaně, jenom, že jsem si dělala dva, takže ten ještě mám, takže si ho dám teďka po cestě dolů, vytáhnem a jdem na to. Sluníčka, tak dneska vypadám přesně tak unaveně jako dříve. Já jsem hodně unavená, takže cvičit už tak nebudu, strašně mě bolí nohy. Ale to vůbec nevadí. Jestli ty hodinky ještě chytly nějaký signál, nějaké ty, tak mám tu 15 000 kroků, doufám, že to nějak měřilo dobře, protože je to hrozné. A co mi přišlo, tak přišly mi nové hodinky, které jsem si moc dlouho psala. Milouka! No co to přišlo, paníčce? Ale ještě vám řeknu story, jo? Tak přišly mi teda hodinky. No jenomže byly objednané a měly přijít prostě dneska. Měli jsme prostě takovou fajnou doručovací službu, že jste viděli, kolik lidí ještě před váma čeká, než je jako za nima přijede, obslouží, doveze jim balíček. Jo, ta zaselková služba, no a měli volat. Já jsem to nechala napsat na Dajdu, protože měl být doma, ještě skoro do práce. Nakonec šel do práce, takže vlastně jsme to museli všechno tak nějak jako narychlo, teď já už jsem šla do práce. Počítala jsem každou minutu, aby přijela a ona zrovna jakoby volala Dajdovi, když já jsem už byla v té práci ve 13:45, což teda jako bylo na prd, ale naštěstí teda to přepsala, vzala si adresu a přijela za mnou do práce a naštěstí bydlím 2 minuty od baraku, pracuju, takže úplně super, což je super, takže přijela tam za mnou, strašně hodná slečna a dovezla mi je tam, to je takové malé story time, no a oh my god, miminka, ty kokso. Tak to jo, hele. Tak jdem na to. Asi to otevřem, ne? Nebudem tady. Už jsem to do krabičku nastrhla. Kirinko. Panička to neumí otevřít. Takové krásničké to teda je. A tady mám teda ciferníček, tady je páseček. Takže jedem na to. Já jsem si teda vybrala osmičkové hodinky od Apple, teda Apple Watche osmičkové. Samozřejmě chtěla jsem zlaté ultry, ale tak to už je moc peněz. To už zase nemusíme tak trapačit, že to už zase si myslím, že je zbytečné. Myslím si, že tu tepovku a všechno tady tohle to bude umět perfektně, ale kvůli tomu to chci,
tady ty hodinky, takže jsem ráda, že to umí už. Měly by teda být fakt kvalitní, co se týče hlídačku tepové frekvence, ať už při sportu, při spaní, kdykoliv, takže za to jsem fakt šťastná. Jsou to vlastně jedny z prvních hodinek, které tohle to fakt umí, tak kvalitně. Takže tady tyhle ty. A vybrala jsem si teda jakoby ten Starlight, myslím. Jo, Starlight Aluminium Case, tak ten bílý, takové do bíla jsou. Chtěla jsem právě takové obyčejné bílé hodinečky. Líbily se mi hrozně, buď zlaté nebo bílé. A tady teda máme ten ciferníček. Takže to už asi rozbalím s Dajdou v posteli. Pouknu se na to. Chci si zítra hlavně zajít ještě na to nechat dát folii, protože nechci zničit ty hodinky. Možná si je zdraní nebudu ještě brát do práce. A nechám to úplně až to, protože já asi dneska nebudem ani zapínat. Z toho důvodu, že tam se stejně musí ta folie nalepit a 24 hodin to potom nesmí se zapínat, ty přístroje. Takže ať už to jsou telefony, hodinky, tak my jsme to měli i s telefonama, i s iPadem. Takže vlastně jsme to takhle nechali. No, ukážu vám ještě teda ten. A potom vám samozřejmě dám recenzi, jak jsem s nima spokojená. Tak držte palce, aby byly takové, jaké si přeju, aby byly. A doufám, že teda jo, protože jsem fakt si říkala, že když už nové hodinky, tak teda asi jako půjdu do těch Apple Watchů, protože já mám všechno jabka, tak ať je to úplně kompatibilní. Pokud to, tak mám teda ty celular, teď to říkám úplně blbě, ale ano. A vlastně ty jsou na to, že se z nich dá volat všechno, už s nimi můžu dělat, takže paraduchen. Horší je, že jsem ztratila svoje, co jsem ztratila? Airpody jsem ztratila. Kupuješ další a další pečí. Nechopila jsem si nové sluchátka. Ne, ale ty nemůžeš ztratit. Ty naštěstí ne, no. Protože to už by mě jeblo. Takže. Zdra, pořídila tady ty hodinky, doufám, že budou super. Chtěla jsem je použít na ten trénink. Dnes taky stejně trénovat nebudu, zítra budu věřit, že ještě to nějak s ním budou snímat tyhle ty hodinky. A asi to nechám takhle zabalené, jenom se na to kouknem a zajdu si to zítra nechat polepit, protože fakt nechci, aby se mi to jako ztratilo. Doufám, že to mám nějakou... Já bych chtěla nálepečku, hele. A co, Anna tam asi není nálepečka? Bez, mám plno nálepeček. Ne, bych si to ani nedala na auto. Však já to nebudu dávat na auto. Takové malé vsuvky. Mám myšičky. Já myslím, že vidíte, jak vypadám. Jo, no to tady tuhle tu sexy nabíječku ještě vám ukážu. Vlastně se jenom na to dává, že? No, jsem fakt strašně unavená, myslím, že to všichni chápete, tak jako každý je unavený z práce, ze školy, ze všeho, takže opravdu si jdu spočnout, kouknem na ty hodinečky a jdem se najíst, natočím vám večer a mějte se moc krásně. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohle videa, takže to bylo takový můj realistický den, kdy mám hodně práce, málo času na sebe, málo času na všechno a na všechny. Takže opravdu to teda bylo takhle, jak to bylo. Mějte se moc krásně, děkuji vám za zhlédnutí, děkuji vám za lajky a za odběry, jste moc hodní. Moc toho vážím a můžete se těšit na další video. Takže se mějte krásně a užívejte se. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.